Litoměřické varhaní léto pokračuje ve středu 12. července v 19 hodin dalším koncertem. Tentokrát si v katedrále svatého Štěpána můžete vychutnat hudební varhaníka Josefa Kratochvíla a sopranistky Anety Ručkové. Varhaník Josef Kratochvíl je vynikající hudebník mladé generace, který s hrou na varhany začínal na základní umělecké škole Alfreda Radoka ve Valašském Meziříčí. Sopranistka Aneta Ručková pochází z Beskyd. Jako malá se věnovala především folklornímu zpěvu, který časem, tak říkajíc, vyměnila za hudbu duchovní. Lístky na litoměřický koncert této nadějné dvojice jsou již v předprodeji na pokladnách městských kulturních zařízení a 30 minut před koncertem budou k mání také přímo v katedrále svatého Štěpána.